Hit Radio Orion rozváží snídaně pro lepší náladu. Nadšení a úleva, že už jsme to konečně vyhráli. Já jsem zrovna přišla do práce a kolegyně to slyšeli a hned za mnou utíkali. Rychle tam volej! Objednejte si snídani pro lepší náladu i vy. Stačí se jen zaregistrovat na www.hitradioorion.cz a poslouchat naše vysílání. Hit Radio Orion.